My jsme tedy Institut teologie a politiky v Münstru, které chceme představit. Existuje už 25 let. Já napřed řeknu něco obecnějšího k základním rysům a Benedikt Kern pak specificky pohovoří o některých otázkách, které zde již zazněly z úst jiných představitelů, to znamená otázka vztahu k oficiální církvi a spiritualitě a tak dále. Ale napřed, kdo jsme a co tam děláme, k tomu, myslím, je nutno napřed vysvětlit, jak chápeme teologii a politiku. Teologie pro nás znamená přínos k jiné alternativní globalizaci, tak jak my to praktikujeme, totiž ke globalizaci zdola, která stojí v protikladu k tomu, co je dnes vnímáno jako neoliberální kapitalistická globalizace, která také probíhá po celém světě. Globalizace zdola pro nás znamená také poznání, že změny zdola, to znamená vycházejí od lidí, kteří se organizují, jsou důležité a je to velmi důležitá forma politického angažma, tedy vystoupit ze situace pasivních, bezmocných pozorovatelů toho, co se děje a hledat a nalézat možnosti zasahovat do těch procesů, které se kolem nás dějí. A perspektivám této intervence, těchto zásahů je vždy perspektiva rozsáhlé změny celku, velkého celku. A proto chápeme i naši teologii, kterou na tom Institutu pro teologii a politiku provozujeme, je vlastně něco, co se zapojuje do stávajících konfliktů a střetů, co vlastně vyhledává případy nespravedlnosti a útlaku, analyzuje to a bojuje proti tomu. A tudíž je náš institut jakýmsi rozhraním mezi církví a sociálními hnutími, tedy těmi hnutími, které se dnes zasahují o spravedlnost, svobodu, rovnost všech lidí a společný svět, kde všichni můžeme dobře žít. Takováto hnutí pro nás představují důležité vztažné body, protože se domníváme, že v tom, co dělají, se realizuje něco z toho, co je i stěžejní z hlediska biblické a křesťanské tradice a že z toho může vyvírat perspektiva naděje, která nás může povzbuzovat k obsáhlému přetvoření světa. Konkrétně to znamená, že spolupracujeme s různorodými sociálními hnutími, některé zde Johannes již jmenoval a trochu i představil, jsou to konkrétně v této chvíli pro nás různé spolky proti odsunu cizinců a za právo pobytu uprchlíků, kteří dorazili do Německa, jsou to protikapitalistická hnutí, například v posledních letech hnutí Blockupy. V Johannesově prezentaci jsme viděli několik záběrů z toho a velmi aktuální letos je, nebo byly protesty proti summitu G20 v Hamburku, pak klimatické hnutí, o nich zde již bylo mluveno, například kampaň z prostoru ENDE a důležité pro nás je také mezinárodní solidarita, zejména ve spolupráci a v kontaktu s Latinskou Amerikou a v poslední dobou k tomu přibylo další těžiště, a sice v Rodžavě a dalšími hnutími severní Sýrie. Diskuse a zkušenosti, které jsme učinili v této politické a teologické činnosti, se potom
promítají do naší teologicko-teoretické práce, do publikací. Máme i malé nakladatelství, kde opakovaně se sami snažíme vydávat literaturu z oblasti teologie osvobození, částečně také překládat a zveřejňovat a také v článcích a textech, které píšeme i na zadání zvnějšku a také to promítáme do naší vzdělávací činnosti o teologii osvobození, což probíhá buď u nás v rámci přednášek, anebo letních kurzů, seminářů, workshopů, ale také to probíhá externě, zejména na žádost nebo objednávku, to znamená v komunitách, akademiích, vzdělávacích centrech, školách a různě jinde, kde je o nás zájem a kde máme pocit, že by to mohlo být smysluplné a užitečné nabídnout tedy perspektivu teologie osvobození. A naši teoretickou práci spatřujeme jako možnost propojit teologii a politiku tak, aby z toho vzešly i nové rozměry a uhly pohledu, které budou plodné pro naši vlastní praxi, ale i praxi sociálních hnutí obecně. A v této chvíli pracujeme na projektu, který se snaží zmapovat dějiny teologie osvobození v Chile, křesťané za osvobození v Chile a také vždy s perspektivou, co se můžeme my nebo čemu se můžeme my poučit z dějin a těchto událostí. Důležité pro nás je, že naše práce je nezávislá na státních a církevních institucích, to znamená, nejsme univerzitní institut, ale nezávislí, protože se domníváme, že nám to skýtá možnost zásadně a radikálně kritizovat poměry ve státu, společnosti a církvi. Současně vnímáme naši nezávislost nikoli jako společenskou izolaci od aktuálních problémů, ale naopak jako místo, z něhož chceme zasahovat do společenského i církevního prostoru. A proto je pro nás vždy důležité naše témata teologie osvobození předkládat na různých místech, na teologických fakultách, komunitách, společenstvích, abychom vyvolávali určité myšlenkové pochody. Toho času to probíhá zejména v oblastech migrace a církví, to znamená v komunitách, které se rozhodly přijmout běžence, kteří nemají právo pobytu v Německu a mají být odsunuti. Tam je snaha vlastně v těchto komunitách jim umožnit bydlení a my s nimi, s těmito komunitami vstupujeme do kontaktu, angažujeme se, radíme jim, ale také vždy se ptáme, co znamená tato konkrétní lidskoprávní činnost pro politické perspektivy, jak z toho vyvinout politické perspektivy a posílit vlastně politické jednání církví samotných. Ještě jednu větu. A v této politické práci vidíme určitou teologickou dimenzi, sice prorockou dimenzi, kde se kritika na panujících poměrech propojuje s hledáním možností změn a i v tomto smyslu vnímáme praktickou práci s komunitami v oblasti církevního azylu, abychom takovéto projekty a procesy podněcovali a pak rozvíjeli dále. A nyní dávám slovo Benediktu Kernovi. V otázce problémů a těžkostí, které souvisejí s tímto tématem, řeknu následující. Předpokladem je, že jsme nezávislí a to je také výhoda. To znamená, nedostáváme finanční prostředky z veřejných institucí, jsme organizováni takzvaně na demokratické základně témata
I těžiska práce si můžeme vytyčovat sami. To znamená, volíme si to, co považujeme za stávající situace za důležité, a tudíž umíme i dobře reagovat na nový vývoj. Rok 2015 to bylo léto migrace a to jsme tedy opět kladli důraz právě na toto téma. Další výhoda naší organizační formy je, že jsme rostlou sítí. Dlouhodobě se snažíme kontinuálně a závazně spolupracovat a to znamená, že politický aktivismus se snažíme svést dohromady s konkrétními vědeckými prácemi, to znamená publikací textu a podobně k potížím, problémům. Kdo tedy provozuje takovouto teologii osvobození, tak to samozřejmě musí organizovat. Musíme tedy klást hodně sil do budování infrastruktury, to znamená sběr darů a tak dále. S tím souvisí určitá finanční nejistota, protože se někdy snažíme samozřejmě z této práce i žít. Další potíž je vnášet tato témata do církevní veřejnosti. Vždy narážíme na odpor, který se nachází na různých úrovních a také rozvíjet organizační procesy v církevním prostředí. I když někdy vyvoláváme zájem o naše témata v církvích, tak to ještě neznamená nutně, že tam vzniknou spontánní pracovní skupiny nebo že lidé si budou vytvářet mezi sebou sítě. Takže je to dlouhodobá práce. Tolik k naší práci. A otázka, která zde byla před chvílí nadnesena, jaká je role nebo pozice křesťanů v levicových hnutích, tak za Německo mohu říci, že perspektiva z levicově radikální pozice je zcela marginální v církevním prostředí, ale také celospolečenském prostředí. A opakovaně zažíváme, že nedochází k zaujímání jednoznačných stanovisek v církevních institucích nebo církevní veřejnosti. To znamená pouze zřídka, kdy se církevní komunity vyjadřují jednoznačně a také zachovávají jednoznačně k určitým problémům. Další problém je, že mnohdy čelíme nedůvěře ze strany levicových aktivistů, stejně tak jako asi u vás. A to vede i k tomu, že dochází, respektive, že křesťanská hnutí nejsou velmi početná. V tomto smyslu otázkou je, jak je tedy posílit, aby z toho vznikla skutečná síť. Další potíž spočívá v tom, a to jste také naznačili, že mnohdy nedochází k překryvům mezi prostředím křesťanským a prostředím levicových aktivistů. Jaký je vztah naší práce k oficiálním církevním strukturám? V mnoha ohledech dochází k těsné spolupráci, například ve vzdělávání, další vzdělávání pro učitele náboženství v rámci církevního azylu. Tam jsme odkázáni na těsnou spolupráci s komunitami, ale současně je v tom i mnoho konfliktního potenciálu. Například pokud jde o ten církevní azyl, na to nepohlížejí vedení církví často pozitivně, vzniká z toho mnoho třenic, anebo také oficiální církve se někdy distancují, například po protestech v rámci summitu G20, anebo protestech Blockupy. Máme
těžkosti nalézt zastání v církvích. Přesto se snažíme spolu využívat i církevní infrastrukturu v rámci různých akcí, případně tedy se ucházíme i o církevní financování některých akcí navzdory potížím, které s tím souvisejí. Nicméně v mnoha případech máme i dobré kontakty s církevním prostředím a zejména ale s jednotlivci, jednotlivými osobnostmi, které se sami vnímají jako politicky angažované a považují za nutné zaujmout pozice i v rámci církevních struktur. Dalším těžiskem témat, které se vyvinulo v posledních dvou letech, je kritika neoliberální pastorační praxi. Ta církevní praxe v posledních letech se mění, existuje už silná neoliberální škola, zejména v rámci novějších pastorálních teologií a s tím se snažíme zápolit, protože tato se stále více prosazuje a i v tom je určitý konfliktní potenciál, sahající až po vedení biskupství. A poslední bod, jak si stojí spiritualita, neboli jak tato naše politická praxe může být popsána z hlediska spirituality. Zaprvé vycházíme z toho, že spiritualita není žádným doplňkem nebo přívěskem, ale spiritualita se sama projevuje v sociálních konfliktech. Pro nás je tedy spiritualita konkrétní součástí dnešních zápasů. Snažíme se spolu s ostatními svět pochopit, snažíme se také hledat naději a také tím zviditelňovat spiritualitu. A samozřejmě charakterizuje nás i nová politická teologie Johann Baptist Metz, to vlastně vyjádřil mystikou otevřených očí, to znamená pouze analýza a přímý přístup ke konkrétnímu utrpení světa může být to stěžejně mystické právě na pozadí kritiky náboženství. Tudíž spiritualita je důležitá pro závaznou kolektivní účast na sociálních zápasech, tak abychom věděli, pochopili, z jaké židovsko-křesťanské tradice vyrůstáme a z toho pak na základě toho byli i politicky aktivní. A že hloubková dimenze této spirituality spočívá v tom, že svět lze změnit a že máme naději, že jiné struktury jsou možné a že právě v tom vězí ta spiritualita, že tedy tyto změny se zrealizují a není to něco sakrálního vně skutečnosti, ale to podstatné se děje tam, kde křesťané a křesťanky konkrétně vstupují do zápasu boju tohoto světa. Já děkuji moc. Ich danke allen Beteiligten. Wie Sie brillant in diesen kurzen Zeitspanne Ihre